A drží rovně, a teď drž rovně, a rovně jdem, a rovně, ještě rovně, tak a stočíme. Tak, a teď pojď, nohy a naklušem, masknout a jdem. Pojď, hodem, ještě, tak, a vysedej. Tak, vysedáš na správnou. A udržuj, a klušem, přidej, bičík, a jdem. Ještě bičík. Tak a pořád. A zkusím pobízet. Tak. A jedem. A teď se podívej, když vysedáš, která noha jde nahoru. No, teď jde vnitřní, takže si přesedni. Zkus si přesednout. Jednou vynech jednou to. Dostaneš sedět? Jednou. No, vyšlo ti to, dobrý, pokračuj. Klušem. Tak, jedem. Tak. Dobrý ruce. Trošku čumáček dovnitř. Tak, a vnitřní noha se vypobízí. Tak, lepší, tak. A pořád vysedáme, ano. Tak. Pořád. Jedem. Zkus lehký set. Tak. Zkus si najít to těžiště. Tak, zkus to. Tak si to zkus v kroku. Zkus lehký set v kroku. Trošku nohy víc dozadějc. Ať tam máš trošku to těžiště. Musíš nohy dozadějc. Tak. Stoupnout. Tak, lepší. No vidíš to? Všechno je to o těžišti. Tak. Zkus ještě. Kusu, dobře, tak kusu. Tak. Teď mi se dáš dobře, tak si podívej, která noha jde nahoru. Ano. Tak, teď jde hezky. Odfrkává. Trošku čumáček dovnitř. Zkrať si otěž. Tak, a ťopem. Tak, je to hezký. Nespomalujem. Přidej. Nohy. Tak, a teďka v klidu, teď jenom vysedáme. V klidu, tak, udržujeme. A vnitřní noha víc, a vnitřní víc. Tak, a lehký set, a zkus to. A zkus najít to těžiště. Zkus to. Ještě zkoušej, trošku nohy dozadějc. Trošku nohy dozadějc. Ať ti to nehází tak, lepší. Zkus si udělat kruh. Tadyhle, za těma žlutýma to otočíš a půjdeš kruh. Tak, stočím, mít vnitřní, stejně otěže. Ne, velký kruh jsem myslela. Tak. Tak to nevadí, no. Tak zůstaneme nalevo, to nevadí. Tak, a naklusej, a rovně. Klus, pojď. Tak, bičík správně. A jedem. Tak, vysedáme. Tak. Tak, dobrý. Trošku čumáček dovnitř. A vypobíze vnitřní. Tak. Tak. První obědem. Tak. Tak. Srovnat.
A teď to zase malinko sestavět doprava. Tak a už to zase sestavuj doleva. A rovně, a rovně. A nepůjdeme do stopy, ale rovně. Tak a tam se napojíme. Tak. Správně. Tak můžeš naklusat a je to v klusu. Tak, jedem. Tak, vysedáš správně. Jedem, pořád, bičík a jedem. Tak, vysedáš správně, dobrý. Zpomal trošku, tak, lepší. Ano, udržuj, ale, klušem, pořádně, jedem. Naklusej. Tak. A oběť to a znova. Zkus si přesednout, aby si se dala na správnou. Ne, znova. Tak, a jedem, udržuj. Udržuj. Víc vnitřní noha. Tak a už točíme. A pravá vypobízí, teď stočíme, tak a levá a držíme a pravou srovnat a jedem. Tak, správný. Tak a ještě jednou. Kluštěm. Ano. A ještě jednou. Máš stejně otěže? Že furt čumí ven? Tak. Okolo a znova. Tak, pravou trošku, tak, správný. Dobrý, můžeš do kroku. Můžeš do kroku. Tak, můžeš trošku povolit otěže, ať si může vytáhnout. Tak. Tak. Čumáček trošku dovnitř, zase pravou vypobízím. Jdeme na kraj. A pravá. Tak, naklusej. Pojď. Pičík. Tak, a jedem. Hele, nejezdí to ještě, oběť si to. Klusej. A zkus opravit vysedání. Ne. Pořád ne. Nesi tam tak dlouho, zůstaň tam jenom na jednou. Tak, vysedáš správně a můžeme jet. Tak, jedem. Tak, objedem to. Tak. Tak a levá. A teď okolo pravé. A klušem, pořád. Ale to rovně musíš. Ještě jednou. Klusej. Tak, trošku líp. Tak, stoč. Srovnej. Tak. A jedem. Okolo levé nohy a okolo pravé nohy a rovně. Pravá musí víc. Trošku zkrať otěž. Už je pořád. Tak. Přidej. A ještě jednou. Tak, srovnat. Tak. A jedem. A tačit. Tak. A teďka pravá a držet rovně. Lepší. Tak, kusej. Nohy trošku do zadnic a lehký set. Zkus to.
No, dobrý. Můžeš do kroku. Zas můžeš nechat vytáhnout, povolit, tak. Ještě zas tam mele s tou hlavou. Tak, srovnat. A pořád levá, pravá a stejně, otěžně všechno stejně a jenom jdem. Trošku svižnějc. Tak, ať to vůbec přejde. Uah. A pořádně rovně a zakužujeme zase na stěnu. Tak. A ještě jednou v kroku. A trošku svižnější krok. A rovně. A svižnějc trošku. Tak, lepší. Jdem. Tak, a zase na stěnu. A zkus si naklusat. Tak, vysedáš správně a jenom udržuj. Hlídej si kužele, hlídej si rovný nájezd. Kluštěm. Tak a srovnat. Tak a rovný nájezd a jedem a jenom vysedáme v pohodě. Tak. A znova. Tak, správný. Srovnáme. Tak, ano. A jedem. Dobrý. Trošku zkrať otěž. A pořád kušem. Ještě půjdem jednou. Tak. Tak a pořád jedem. Tak, stočit. Tak a udržet. Dobrý. Můžeš do kroku. A tadyhle udělej kruh. Takhle. Kolem tohohle. Před kuželem a kroužek. Tak toč to tam, už to tam toč. Tak. Trošku zas čumáček dovnitř, víc vnitřní nohou. Víc noha. Tak, lepší. Tak, přisednout. Zkus to ještě, to půjde jednou. Takhle to bylo správně, ano. Tak a jenom vysedáme. Tak. Udržuj a už v příštím kole pojedeš do bariéry. Tak, točím. A jenom udržuj tempo a jedem. No, to nevyšlo. Tak ještě jednou. Klušem a přesedni. Přesednout. Takhle, ano, správně, ale pečík a jedem. Na to musíš mít trošku tempičko. A jedem. A pobídnout. Klušem. Tak, dobrý. A ještě jednou. A pořád udržujeme klus. Tak a ještě. Tak a udržuj. A jenom. Dobrý, v klidu. Šš. Tak, ano, a dobrý. Tak, a můžeš do kroku. A vidíš, bariéry a nic to není. Tak můžeš si změnit směr, jakkoliv chceš. Diagonál. Trošku ďopem. Bude aktivnější pravá noha. Čumáček doprava. Tak, na stěnu. Obejdi si to. Tak. Můžeš naklusat. Zkus správně. Tak, správně, jestli dá. Ne, dobrý.
Dobrý. Klidu, Charlie. Tyjo, tak to bylo dobrý. Ona se tam jenom lekla. Tyjo, ale dobrý. Už jsem, tyjo, kdyby běžela dál, tak asi bys na tom kroku zůstala, co? Tak si to tam obědi v kroku jenom. Ale trošku svižnější krok, ať nemá čas vymýšlet. Ťap, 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 ťap. Trošku zkrátit otěž, ať ji máš na kontaktu. Tak, v klidu, hodná. Nic tam není. Tak, šikovná. Dobré. Až dojdeš na kraj, můžeš si naklusat a už to bude dobrý. Klus. Klidu, tak. Přesednou. Tak je správně, ano, už jsem to přišla. Tak a jenom v klidu se dáme. Tak. Za kuželem ostočíme. A rovně na kavalety. V klidu. Dobrý, dobrý, jenom zakopla. Můžeme pokračujeme. Trošku. Charlies. Teď jste popořili, co šlo. Naklusáme. Kus. Vy si dáš dobře, udržuj. Tak. Tak, správně, v klidu, okolo kužele. Srovnat. Jedem. Tady taky srovnat. A už točíme doleva a srovnáme. A doprava. Pravá víc. Dobrý. A ještě jedno. Doprava, ať kouká. Klušem. Pořád klušem. Tak. Kolo kužele. Klušem. Srovnat. Tak. Srovnat. A pravá noha víc. A kouká víc doprava. Tak. A můžeš pracovní klus a jedem. Tak a klušem, udržujem. Ještě, pobízej. Tak. Dobrý. Můžeš do kroku. Tak. Hodná, můžeš ji pochválit, pohladit. Tak. Změnit směr. Můžeš se. Tak. A právě si udělala změnu směru ve tvaru slzičky. Povík, že by? Ano. Klidu si naklusáme. Trošku srať otěž ještě. Udržujeme rovně. A v příštím kole to samý. Od stěny ke stěně. Klušem. Hlídáme si kužel. Tak. Už to toč. Teď si zaspala, no. Tak znova. Trošku zkrátit otěž. Tak a jedem. Tak. Vy si dáš správně? Jo? Tak, kužel. Vydáme kužel. Točím. Srovnám. Klušu. Srovnám. Doprava, srovnám. A okolo kužele napojím. Tak, správně. A klušem dál. A pracovní set. A jedem. Tak.
Tak. A už jdeš zase do kroku.